Posloucháte radiožurnál Sport, speciální stanici, kde mluvíme převážně o sportu a v těchto dnech samozřejmě převážně o hokeji. Připomeňme, že dnes odpoledne nastoupí čeští hokejisté v boji o bronz proti Rusům v Bratislavě. A já jsem rád, že teď ve studiu vítám dvě, dva významné hokejisty, dvě legendy, oba dva mistři světa, Vladimír Martinec, trojnásobní, Pavel Richter, vítěz mistrovství světa v Praze z roku 1985. Dobrý den. Hezky dobrý den. Dobrý ráno. Když jste se potkali na chodbě, tak Vladimír Martinec Pí řekl, aha, on tady bude Pavel. Tak to mě vůbec nepustí ke slovu. Je to pravda, co mi hlásili? No tak, je, to, je, je, to pravda, protože tohle tak, tak bývalo, že Pavel byl je takový trošinku ne, ne ukecanej, ale upovídaný. A má to z toho z té televize, kdy tam, kdy tam podat vyprávě a musí si vymýšlet, takže má to tomu... Myslíte, že si vymýšlí v té televizi? Uh, určitě musí si vymýšlet, protože to nemůže. To nemůže, nemůže to není pravda, co on Nemůže tam říká. být všechno pravda, to, co říká. To je jako to Ještě to může může nic. Řek. Řek, ještě A ale... ale... zatím zlávám. Vladimír Martinec nepustil ke slovu Pavla Richtera. Pavel <laughs> Richter je ale připravený na vysílání, protože má tady na papíře sestavu, to je taky průprava z toho vašeho televizního expertování. Tak jsme vycepovaný od Roberta záruby, že se musíme na každé utkání, který komentujeme, hodně připravovat a to já jsem si napsal akorát cestavu, nic víc, jako jak, jak včera hráli. No. no a jak včera hráli? Na dvě branky. Ano. <laughs> na dvě brány dostali jsme pět gólů a to bylo po zápase. Já si myslím, že je rozhodla už ta druhá branka na 2-0, na začátku druhé třetiny si myslím, že v šatně byla trošku bouřka, že kuci se jako naladili na to, že vlezou na leta, něco s tím udělají, ale pár vteřin, bylo 2-0 a bylo v tu chvíli, si myslím, že bylo po hokeji. Jestli si to dobře pamatuju, tak čeští hokejisti vystřelili na kanadskou bránu 1,40 krát a dali jenom jeden gol. Za vaší éry se stalo něco podobného, že těch střel bylo jak máku a nepovedlo se to. No, stává se to určitě, stává se to každému mančatu, stává se ať je to mezi na mezinárodní úrovni, ale já pamatuju, Pamatuju Sapporo, nevím, jestli to byl Práták nebo už Olympiáda 72, když jsme američané přestřelili 51, asi 15, prohráli jsme 5-1 a bylo hotovo, jenže to byly takový střely, že to bylo, kde to nebolelo. Jo, to se znamená, že jsme střelili od modrý nebo od červený, ale z toho, ne, z toho prostoru odkaď góly. To, že jsme prohráli a bylo to, a takže i tohle to... Takže tohleto, je nic nechodil. zvláštního. Nechodí se, nechodili jsme do gólu, a to bylo včera něco podobného, takže... Jaká to je frustrace pro ty hráče, pro ty útočníky? Střílí, střílí, střílí a ono to tam nepadne a nepadne. Ne, tam jako není, nebyl absolutně tlak, nebyl absolutně tlak do brány. Tam prostě před tu bránu Kanadani nikoho nepustili a prostě tam, když teďka v současné době, když tam nikdo nestojí a ty hráči nedoráží, netečou, necloně net Golmanovi, ten všechno viděl. Takže prostě to je, mi byla jenom náhoda, kdybychom jsme dali více než jeden gol. No. Co se tam odehrává na střídačce třeba, anebo potom v té šatně. Miložíha to přece ví a ví, co jim má říct, jako boráček to určitě ví a ví, co má říct svému týmu? Tak, já, jenom, já, si myslím, já, já, si, já si myslím, že oni to vidí všichni, co by to chtělo. No. Ale kdo to, kdo to udělá? Je, je tam na tom lidi pět nebo šest hráčů s, s golmanem a tady ty to musí udělat na tom lidi, protože ty jsou za to odpovědný, aby to, aby to k něčemu vypadalo, to, protože to jsou zkušený hráči, tam žádný nováček nebyl, tam jsou hráči, kteří mají odehráno NHL, spoustu zápasů, odchytáno spoustu zápasů, takže ty by, ty by to měli tohleto vědět, tam, tam je potřeba je usměrnit, ale jde o to, jestli, jestli... na to je. Hmm. No já to musím jako doplnit, protože ta Kanada perfektně bránila. Jo. Někoho tam z nás nepustila, když tam někdo chtěl jet, tak ho odstavili, aby Goldman měl ten výhled a ten ho měl pokaždý, takže jako ono to jako mezi ně nebylo jednoduché se dostat. My jsme hráli přesilovky. Já jsem se bál, že budeme hrát hodně oslabení. Jo. Hráli jsme oslabení až v konci, kdy byli vyloučeni naše hráči většinou na vzáje, za vzájemné napadení, ale hráli jsme dvě, tři přesilovky na začátku hned a tam před tu bránu se nikdo nedostal tam nebyla žádná střela, žádná šance a to byla obrovská škoda, protože třeba jsme dali přeslovku za stavu 0-0, ale kdybychom jsme tam my dali gól, tak by ten zápas třeba vypadal úplně hmm. jinak, ale bohužel jsme se nedostali do žádné šance. Stalo se to i za vaší aktivní kariéry, že prostě jste střílili a střílili a najednou už vám to v té hlavě naskočilo, tak ono to asi dneska nepůjde. Má hokejista takovýhle pocit? Odevzdanosti, no, jako když to, to nejde, tak to nejde. Takhle, těžko. Říct. Já myslím, že mají, protože hmm. si myslím, že ty kluci teďka nejsou třeba až tolik, tolik psychicky odolní, že, že to na ně hrozně vleze, když se jim nepodaří a hmm. tu branku. A jsou pod tlakem? Jsou po, po, sami, sami, oni se dostanou sami, sami se pod tlak. Že, protože když se podíváme, Ovečkin to toho moc neukázal, je takový, takový střed, který dá 50 gólů za sezónu a tady tady toho moc neukázal. Hmm a bylo na něm vidět, jak chce, jak to dělá, jak, jak, jak pracuje. No, on teda on pracoval, ale ty koncovce, takhle. Myslím o ty modrý útočník Brance. Tam pracoval na té vlastní polovině, tam jako jsem moc nechtěl, co, co jsem ho viděl. Takže ty kluci, kluci jsou sami pod tím tlakem a těžko se s tou dostává. Já si myslím, že my jsme v průměru, tenkrát, když jsme to hráli, nebyli po takovým tlami, nedostávali jsme se sami sebe po takový tlak jako ty kluci teďka. Byli tam hráči, kteří jsme říkali, ždímou tu hokejku, aby něco udělali, teď je z toho voda a stejně to neudělali. A teďka si myslím, že jich je víc. A Pavel Richter? No já si myslím, že Láďa to přesně vystih. Já si myslím, že i teďka novináři dávají ty hráče zbytečně pod tlak. Teďka tady byla kauza Jakub Brána, teď to bylo úplně zbytečný. Ten, já ho toho kluka litu, protože já ho znám. Ten chodí do letňa na starou, na, na starou gardu hvězd, hvězdní maníry, že má já ne, vůbec já ho znám. To je perfektní kluka, když se zeptáte 30 hráčů, který chodí na starou gardu, teda třeba i Franta Kučera, který olympijské vítěz a řada dalších, který tam chodí. Tam přes leto je 10 hráčů NHL, eh, tak vám řeknu, že to je perfektní kluka, novináři a někteří experti z něj udělají, že nebojuje. On to je ten hráč, který mu je 20 let v Washingtonu, prakticky eh, měl 24 gólů, víc gólů z Čechu dal jenom Pastrňák a on eh, tady nehraje. Já si myslím, že on by měl hrát první nebo druhou lineu la a potom, když... Přesně na něj ten tlak převedený. On dal čtyři branky, do teďka prakticky je druhý nejlepší střec národní mužstva. Na něj se to všechno převedlo, navalilo, že hraje špatně, že nebojuje. Já si myslím, že právě to je takový tlak na ty hráče vyvíjen ze všech stran a úplně zbytečně. Dnes v 15 hodin 45 minut budou hrát čeští hokejoví reprezentanti obronc proti Rusku. Oba týmy tedy vypadly včera, nebo vypadly, prohráli. Rusové 1-0 v úžasném zápase s Finskem. Co jste tomu říkali? No já si myslím, že to byl zatím nejlepší zápas, nejlepší utkání celého šampionátu, protože tam bylo 60 minut na co dívat, tam byly šance na obou stranách, každou minutu, každou vteřinu a samozřejmě jsem fandil Finům, jo, a Finové hráli úplně neskutečně, výborně bruslili a e, ne, Rusáky k, k ničemu nepustili. Láďa tady mluvil o Víčkovi, ten neměl za celý zápas nějakou pořádnou šanci, protože ty Finové se na ty Rusáky neskutečně připravili. Co to vlastně hráli Finové včera za styl, Vladimíre? <laughs> to hráli, ve velkým pohybu a velice zodpovědně. A věděli, přemýšleli, kdy mají, kdy mají, co udělat? Nebo to věděli, jak říká Pavel, tak věděli, co má dělat, a oni to udělali. Protože věděli, že když, když ta šance není nějaká velká, tak se na to vybodli a počkali, až bude ta šance větší. Ale jak říkám, bylo to, mělo to atmosféru, mělo to náboj, ten, ten, stadion, ten stadion tam byl jako když, když hráli naši ve skupině s někým, tak to byla ta atmosféra, to bylo, to bylo opravdu něco úžasného nasazení, dohrávali disciplinovaně. Tam bylo pár vyloučených, že jo? taky zrovna tak jako v tom našem utkání. Tak si ti ty, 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 hráči si uvědomili, že musí hrát disciplinovaně, aby ty přeselovky tam nebyly, protože to je, to je, měl by být zbraň každého toho dobrý, dobrýho, dobrýho mužstva, ale, ale bylo tam, přestože nepadly branky, padla jedna za celé, za celé utkání, ale mělo to spát, mělo, mělo to, bylo to kvapík. No to je neuvěřitelné, že jeden gól za celé utkání, ale přitom celou dobu bylo na co se koukat. Takové no zápasy jsou tak. ojedinělé. Já bych to připomněl k zápasu, když jsme my vyhráli 1-0 na olympiádě v Nagánu, taky 1-0 proti Rusákům. Jo. A všichni věděli, že ty Fini, že nesmí hrát oslobení. Jo, hráli za celých 60 minut, hráli dvakrát v oslabení Rusáci třikrát, takže to byl velice slušný zápas. A jak říká Láďa, prostě ty Finové neskutečně bruslili. Potom nemuseli dělat fauly, protože všude byli včas, všude, hrozně rychle Rusáky napadali a ty byli bezradní. I ty nejlepší hráči, jako Ovečkin, ty prostě se nedostali k té střele, protože na to neměli čas. Vždycky, když je natáhli, tak to bylo odtečovaný, nebo když to došlo na Golmana, tak ten to ještě perfektně chytil. Takže to byl zápas prostě, jak jsem říkal, nejlepší zatím na mistrovství. Kanačtí a finčtí hokejisté asi nemají co řešit, Oba dva týmy vyhráli, dnes se utkají ve finále. Horší to mají Češi a rusové po té prohře. Kdo se s tou porážkou vyrovná lépe nebo hůře? Jsou to ruští hokejisté nebo ti čeští? No, těžko říct. větší tla, byl tady v tomto směru byl určitě na, ten, na, ten, na ty rusy, že na hmm. ruské na nich to bylo vidět, že teda Je, protože nejsou ty, vůbec šťastní. Jasně, ty, ty měli tady všechno nejlepší, co vůbec mají k dispozici na světě. A věřili tomu, že to udělají, že, že ten titul udělají. Takže to pro ně musí být ohromné zklamání. Je otázka, jak se, jak, se, jak se, s tím budou schopni vyrovnat. Já si myslím, že přece jenom ty naši by se s tím měli vyrovnat trošinku líp, protože ten tlak nebude až takový. Oni určitě chtějí vyhrát, že chtějí být třetí, že alespoň chtějí tu medaili po těch ne, 7 sedmi nebo kolik letech. A chtějí porazit Rusky. To, to, bylo vždycky, to je vždycky taková ta motivace, že chce, že se chtějí ty Rusové se chtějí porazit, protože Protože je to, to vel, velkozem, nebo já bych se to nazval, mají tam spoustu hokejistů, vynikajících a chtějí vyhrávat. A mají to čeští hráči pořád ještě v genech, ještě z doby vaší éry, kdy ty zápasy s Ruskem, tehdy ještě se Sovětským svazem, mm -hmm. byla i politika? Je to v tak, genech českých hokejistů? Tak jako genech to musí být, ale už to není takový, jako to bývalo, jako z těch 60. let a 70. let, to bylo úplně něco jiného, tam rál. Na nás se to ještě nějakým způsobem eh, přeneslo, ale jako furt to jsou rusové. Furt to jsou rusové a furt je to nepřítel, obrovský nepřítel a, a dneska nám přezít bronzovou medaili a my jim to jen tak nedáme, aspoň teda doufám, no. ale musíme daleko líp bruslit, dnes jsme bruslili včera. Jak se budou čeští hokejisté pravděpodobně podle vašich zkušeností i trenérských zbavovat té vzpomínky na včerejšek? To přijde trenér, něco jim řekne, řekne: Ale kluci, je to za námi, jedeme znovu, nebo voráček přijde a řekne: Kluci, je to za námi, jedeme. Nebo přijde psychoterapeut, nebo jak to chodí dnes? To, to nevím, jak to tam mají teďka, <laughs> že jo, ale, ale každý hráč se s tím musí, musí vyrovnat sám, musí vědět, co pro to udělat a když prostě te, Ten zápas je pryč, ten skončil. A teď dneska máme jiný zápas, velice důležitý, dalo by se říct, nebo boj o medaily. Tak tohle to, co bylo, to bylo nějakým filmu, to bylo, co bylo, to bylo... Těrasky jsou majorom. to, je, to je prostě, to je pryč, dneska začíná další den, další hokejový utkání, takže, a myslím, že ty kluci jsou, ta zkušený, mají odehraně těch 80 zápasů v NHL za sezonu, nebo 60, 70, a tam se v tom taky moc jako neštěvří. Prostě Prohráli jsme, tak jsme prohráli. Podíváme se na to, co jsme udělali špatně, co by mělo být lepší. No a jdeme do toho dalšího utkání. No, Láďa to ví, protože my jsme prakticky přišli ta generace, který jsme ještě s nima mohli hrát, takže když trenéři odejdou potom tom prohraném zápase, tak většinou tam byla chlazená basička piva, tak jsme si dali pivo a ty neskušenější hráči řekli už pánovi, tak takhle ne, a už se tam něco měnilo na ten dru druhý den. A já si myslím, že tady kabina díky Voráčkovi a tady těm starším klukům, který toho mají opravdu za sebou, že, že, funguje. Ono to je vidět, že prostě už v té skupině jsme udali 18 bodů, což je neskutečná, neskutečná porce utkání, které jsme vyhráli. Prohráli jsme jenom jednou s Rusama. No, na Olympiádě jsme jsme taky prohráli ve skupině a pak jsme je porazili 1-0. Takže já si myslím, že ta šance je a jako pevně věříme, že ten výkon bude lepší než, než včera, že Voraz to dal tu kabinu do, nebo dá i do kupy mm. a že se prostě semkneme a že budou, budou, ty kluci chtít vyhrát a ten bronz naposledy byl v roce 2011. Řekli byste, že Jakub Voráček je ukázkovým kapitánem? že je to ten, který dokáže uh, i tomu mužstvou svým příkladem strhnout. tak je těžko říct, já, prostě já ty kluky už tolik hmm. neznám, nepohybuju se tam, kde Pavel ten tam, jako když dělá tu televizi, tak přece má k ním blíž a zná ty kluky víc, ale tak na tom lidě to vypadá z vejšky nebo z dálky, doma z toho gauče nebo z toho křesla, tak to vypadá, že tam ten ten pořádek má, že tam není tam možná ani sám, že tam jsou ještě další, který, který mu v tom pomáhají, protože když bude jeden, tak je to sice dobrý, ale musí tam ještě okolo ty asistenty, který, který jsou na stejné vlně jako on a ty mu musí ještě taky pomáhat a pak už ty další, už musí jenom poslouchat. No určitě Michal Frolík a tady ty, no, a ty, ty no, kolem tě, no, se to je, ten sestava točí te, samozřejmě. No. Jo, a tyhle ty, mi něco odehráno, tak, by, tak ty, to, ty si myslím, že tomu vládnou společně, ale hlavní slovo tam má ten kapitán. Kapitán, pak je tam trenér, pak je tam asistent trenéra, Robert Reichl, který má také už něco natočeno a velkou hráčskou zkušenost. Může i on přispět k tomu, aby ty hráči co nejrychleji zapomněli? No já si myslím, že určitě. Jako Robert, zaplat může tam je. Říkám, takovýhle hráč tady prošel NH, NHL a naší ligou a Národňákem a vším možným. Takže i, i ty asistenti tam jsou hrozně důležitý, že ty hráče usměrňují. Ale říkám tady, jako před tím zápasem, tam je rozhodující už jenom ta kabina, ty trenéři řeknou nějakou taktiku, kluci hlavně dozadu, hlavně ty křižování, ty rusáci, ty tam mají takový kolotoč, že, že prostě je prostě hrozně těžké je přebírat. My jsme třeba s nima dostali, se mi zná, tam byla taková rotace, že ty kuci nevěděli najednou, kam mají skočit a ty fini tomu zabránili právě těm bruslením a my musíme se vyrovnat s nima v tom bruslení, pak, když se nevyrovnáme, tak nebudeme mít šanci. Já bych se, ještě vrátil, tě... já bych se ještě vrátil, já k tomu Roberto Rechlovi, protože jsme tam, ho tam měli, když jsem byl asistent u, u národě, jako ty tři tituly po sobě, tak jsme tam měli dvakrát, jako kapitána. A ten byl, to byl příklad, to byl příklad hráče. Jo, ten byl jako první na scéně, všude první, věnoval se svýmu tělu, věnoval se všemu všem, a byl tak, jak má být a chtěl pořád vyhrát, byl pozitivní. A byl to kapitán, který ač nevelkého zrůstu, takhle měl ohromný slovo a to bylo, bylo hrozně důležité. Takže já ho pamatuju z té doby a myslím, že ty úspěchy měl a že to vědí, ti hráči to vědí, jak to je znají ho a myslím, že ho uznávají. No ta autorita je, tady je určitě potřebná u takovýhle hráčů, který na ty střídace stojí a já myslím, že Robert je opravdu na svém místě. Nezapomeňme ještě na reprezentačního trenéra, který tam taky hraje svou roli. Jaký trenérský typ je Miloš Říha? Puh. Puh. No, já, to myslím, já, myslím, ne, já <laughs> si myslím, že, že jako všude on, kde byl, tak vyžaduje od takovou tu, tu poctivost. On trénoval dlouho ve Slovanu, Bratislava trénoval v Pardubicích, tam ho, Láďa, tam ho Láďa zažila. zažila tam jako sebe menší nekázeně, on vždycky všude trestal i v Rusku, kde byl v Petrohradě, v KHL, takže jako takový direktivní kauč a o toho tam jsou tři, aby se na všem domluvili, dokonce bych řekl teďka i čtyři, protože i trenér Golmanů má co říct, aby koho poslal do brány a koho ne. Takže jsou tam čtyři na to a já myslím, že, je takový direktivní... Direktor. Je, je prostě <laughs> sebevědomý, je to velký šéf. Hmm. Tak jak jak to bývalo, jak to bývalo v Rusku, v Unii, že, tam, že tam, je ten, ten král a všichni musí poslouchat. A to je, si myslím, to, to je to je jsem ti říkal Miloš. Ne, pitlák. <laughs> Má takovou přezdívku, v vlastně říká. Vlastně asi to nejde, jak asi, to může být jinak. Asi to, asi to nejde jinak. <laughs> Když se podíváme a vrátíme se k tomu výkonu Finů proti Rusům, myslíte si, že to tež, co hráli proti Rusům, mají zkusit na Kanadu Vladimíra Martinče? E, těžko říct si, ale já si myslím, že jo, protože ten pohyb a taková ta disciplína a ta zodpovědnost v tom bránění, protože přece jenom bránili velice dobře, to bylo v střední pásmo nebo v tom vlastním pásmu, kdy to stáhli, a, ale především tam taky tam měli obětavost toho Že se nebáli, nebáli lehnout nebo padnout do střely a schytat to, ještě pomoct tomu golmane, který byl vynikající, a ještě mu pomáhali, aby to bylo, aby to bylo nejlepší. A já věřím, že v tomhle tomu budou pokračovat Dneska, protože tak je, to, je to mladší manšaft a věřím tomu, že mají na to že to vydrží. No, ale oni, oni nemají co ztratit. Oni nemají co ztratit a já si myslím, že Kanada bude překvapená, jak na ně vlítnou a jak budou bruslit. Jo, protože co předvedli včera, tak to bylo famozní a já si myslím, že, jak říkal Láďa, tam je to mladší tým a složený hlavně prakticky z finské ligy. A, Oni jsou zvyklí hrát hned druhý den, jo? že ještě mají výhodu, že mají o 4 hodiny víc na regeneraci, když to zase není až taková výhoda. Ale myslím si, že na Kanadu vlítnou tím svým bruslením a tím svým přístupem a že Kanada se bude divit. Já je jako typu jako na vítěze toho utkání. Když mluvíme o stáří nebo mládí toho týmu, jak je na tom teď Česka, český národní tým generačně? Došlo tam k nějaké generační obměně? Je to namíchané tak, že by to mělo máš pár let vydržet? Máš to připravený? Nemá, no, nemá. Nemám. Ty nemáš Ty taháka. Nemám taháka. Já to, já, to musí, já taky musí, nemám. musíte, taky mluvit, vy Vladimír, <laughs> on si to rozmyslí. <laughs> já tady mám akorát sestavu jako <laughs> tahák. Ještě jste nebe, se k ní nedostali. Ne, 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 dnešní <laughs> se to vím <stavujem> jenom já. <laughs> <laughs> to neví ani pitlák Říma, já, já, mu budu teprve volat. Volát, jo. Jasný, takže ne. by to řídíte tak všechno brance, tady. France, Pavel, Francouz, to už jsem zase řekl. France, Pavel, Ne, protože to je těžké. Kdybyste měl s narození, tak můžeme spočítat, ale já si myslím, že ten mančat je služený hmm. Důdce, že, že, jako je, je to vyvážený věkově, starý tam není, starší hráči tam snad nejsou. A, a z těch nejmladších Hronek chytil v ráno. No, myslím, to, jako, to, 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 to je taková budoucnost, který, který měl hrát, bo o ráno, který už Pavel mluvil, měl hrát, měl 20, hrát. 23 hrát, let, to je optimálně, neště... jakože že s těma staršíma klukama je. A já si myslím, že bychom měli ještě říct to, že můžeme být rádi, že prostě ty kluci, jako i starší, Voraz a tady ty Frolík, Simon, eh... Já nevím, faxa vypadli zdala sem a hned druhý den se zbavil, když byl zraněný a vrátil se do, jako do, sem, jako do Bratislavy. A tomu můžu tu neskutečně pomáhá, že vůbec po těch 82 zápasech, čtvrtfinále sem, a, a dalším kole, když vypadnou a ty kluci přijedou, tak já před nima smekám, že pro ten český hokej opravdu chtějí něco udělat a dokázali to, že se dostali do semifinále. Takže jsem rád, že. Tady ty mm. kluci, včetně v tady těch kluků, že, že přijeli a tomu týmu pomohli aspoň k tomu, že jsme v tom teďka v, obronc. v obronc, přesně tak. Těch omluvených nebylo tolik, že musím si uvědomit, co to, jak to bylo v čase, že, že, prostě výstupní prohlídky a tyhle ty nevím, jestli to bylo nebo ne, zdravotní, takže že hráči nemůžou přijet. Je otázka, jestli se jim chtělo nebo nechtělo, a teďka nejím o tom, že by někdo. Prakticky všichni přijeli. Že by někdo nechtěl přijet. Mm. Jo, že všichni, na koho ko ukázali, tak tady, tak tady je. Jak zapůsobí na hráče, když se mu během světového šampionátu nebo krátce předtím narodí dítě? No, tak. Jeden z vás tu zkušenost má. No, tak, Pavel Richter? Já, já, také, já, taky vlastně. já také. Já mám. No, tak, no. Já ti skočím do řeči, protože jsem starší. E, mě se narodila dcera e, v 71. roce a já tak, jsem ji no. dělal až, až ve čtyřech nebo pěti nedělích že jsme, měli, byli jsme na tady v Praze, pak jsme udělali na mistrovství světa a po mistrovství světa, když jsme se vrátili, tak jsem to viděl dceru. Takže to bylo po nějaký době. A vám se dítě narodilo tehdy 2. dubna? 2. dubna, 78, přesně tak. Taky se mi narodila dcera 2. dubna, jak, jak říkáš. A viděl jsem ji až po šampionátu, taky, jak říká Vláďa, po 6. nedělích, no, takže jako... Mm -hmm vůbec jsme neměli možnost, možnost tu holku vidět. No. a dneska si hráč zajede do porodnice k porodu, pak se zase vrátí na šampionát. No ale ještě paradox, že to ten šampionát byl v 78. v Praze, jasně, tak jsem tu holku neviděl, jo, takže jako... No tak to byla to jiná mm. doba, no. Jasně, je to jiná doba, teďka, přece jenom mají to kousek, to tam měli z ty Bratislavy, že za pár hodin jsou tam, jsou zpátky, tak proč to neudělali, když tam to tady je. Pořád je to dál než z Prahy do Prahy. Tedy. No tak, ale to zase, <laughs> Na z Prahy no. na bulovku. To, byla <laughs> zase jiná doba, že prostě jsme tam všichni byli a nikdo, nikdo nemohl víceméně nic, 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 nic dělat a Nebyly tyhle ty síti a spojení a telefony, takový, v tomhle hmm. tomu roce, jako se říká. A jak byste relaxovali? Hrál se ten mariáš? Já jsem já jsem ma mariáš nehrál, ne? já jsem mariáš nehrál. Relaxoval, hrálo se většinou, tak jsme si dali, já to vždycky říkám a říkal jsem to i, i dříve, tak jsem si dali jednu dvě pívka a to bylo všechno. A Pavel Richter? No tak jako samozřejmě ta relaxace tam vždycky byla. Já si pamatuju na povinné procházky třeba v 1.80., kdy jsme byli ve Švédsku na mistrovství Zeta a museli jsme se procházet v parku. A tak jsme si rozměnili švédské koruny a s Ivanem Hlinkou a ještě asi s 8 hráčema jsme hráli čáru. Jo? Takže jsme toho moc chodili, Takže jsme tam do, do tmy hráli čáru a já si pamatuju, že jsme hráli poslední hru a my jsme hráli takzvaně ruskou čáru. Jo? Takže to byl nej, nejblíž čáře anebo byl pitel, tak, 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 bral všecko a Ivan Linka řekl, hele, tady Maserovi, tady běž mi rozměnit stovku a dokud nevyhrajou, tak, tak jsme museli házet, takže on rozměnit tu stovku a asi 90 pátou korunou mě přehodil, co jsem byl vzhledem tam bylo asi 300 nebo 400 švedů názených a on mi to vyfouknul. No. A řekl, jet sebral, <laughs> sebral to, jako starší hráč, tak jsme museli všichni poslechnout, no tak sebral prachy a šli jsme, šli jsme na zpátek na hotel. Ale jako ty, Jedno, dvě pivka ty fungovaly vždycky. Když... Bylo to takový odlehčení. Takový, takový odlehčení. No, v podstatě jontový nápoj. Ne? No ale my jsme, seděli, my, jsme seděli, na recepci, že to nebylo nic zakázaný. I trenéři o tom věděli, že prostě jedno, dvě pivka jako nic s tím člověkem neudají. Ba naopak nemusíte mít prášek na spaní, i když doktoři to obcházeli, oni ta, nás spíš kontrovali, jestli jsme na pokoji, ale říkalo se, že za zaklepal 10 minut po večerce, jestli tam jsme a nepotřebujete prášek na spaní a my po těch dvou pivek už jsme pomalu spali. Jo. Dnes ta relaxace asi vypadá v podání mnohých hráčů, ale třeba i hráčů v NHL jinak a řeší to tam i tamní novinářské, anebo trenérské, nebo lékařské kapacity, že ti hráči hrají na Playstationu, nebo na počítači, nebo na mobilu a ono jim to sice pomůže se odreagovat, ale působí to potom zdravotní no, potíže v mnoha případech. Takhle, je to, je to zase musíme vycházet to, co bylo. Tenkrát, jsme na mistrovství světa, my za mladá, tak tam byli dva trenéři, jeden nebo dva maséři, kusto, doktor, všechno. doktor, vedoucí jeden a to bylo všechno. Jo, to boží, bylo... boží, oko tam nic bylo. A jo, oko, oko, a ucho, to znamená, ty, kteří nás lídali. jste jim politi... říkali boží oko. No, Většinou. oko a ucho. No. O, ucho no. Ty tam byli, ale takže ty, ty jste neměli s tím okem nic společného. Takže... Eee, tam byly ty masáže, to bylo, bylo, ale teďka, teďka přece jenom se o stará tým odborníků, který, který prostě mu co jim na očích vidějí. Mě to připadá školikrát, že se trošku uh, přehání s tím, co všechno, hmm. uh, ti hráči potřebují. Kdo to, z jakých složek se rekrutovali ty boží oka? no, to byly jes, Jestli to tajní? Jasně, to byly tajní, to byla bezpečnost. To, to, bylo, to, to bylo STB, to bylo STB, STB a věcí. ten, ten vždycky tam byl uh, přidán do mančaftu na poslední chvíli, se někam letělo, tak my jsme toho člověka poznali až na, až na letišti, že najednou patřil k výpravě. Jo. No on za chvíli se začlenil, protože se fasovaly bundy a takovýhle, takže už byl prakticky jeden z nás, takže byl stejně oblečený, takže už takže jsme věděli, kdo to je, takže před ním se někdo až tak moc nevyjadřoval. No. A když se někdo vyjádřil, No, já, myslím, já, si myslím, že se nevěděl, říká Pavel, protože věděli, kdo to je, protože všechny lidi, kteří se tam pohybovali okolo toho, toho mužstva, tak byli známi, že věděli jsme, kdo to je, tyhle jsme nevěděli, jak jsme říkali, asi musíme dát pozor, dát pozor abychom zbytečně něco nepovídali. A oni, oni, byli trošku stranou, potom více méně odešli, byli takhle stranou a nechtěli Nemotali se do toho moc. Oni se nesnažili být třeba vůči vám přátelští a říkat: Tak co, pane Richtere, tak jak se vám to dneska dařilo? Uh, uh, ne, uh, určitě ne, určitě ne. ne já, si myslím, já si myslím, že, ne. že měli, měli přeci jenom. Hlavně byli rádi, že se dostali někam ven na mistrovství s takovýma A lidma... evidentně zadarmo na hokej. Zadarmo, no. ještě, dostali, ještě dostali v oblečení, dostali nějaké svoje peníze a že byli, byli s odstupem trošku k nám a my jsme byli za to jenom rádi, že se mezi nás mezi nás nemíchali. Vzpomenete si, jestli někdo z vašich kolegů, hráčů na takového může božího oka doplatil? Spětně. Ne, já se uh, To je vlastně takhle, já vzpomenu na něco jiného. Jo na, olympiádě v Lake Placid v roce 80 mě zlomili ve, ve druhém zápase ruku. A od té doby pořád za mnou někdo chodil někam. Protože tenkrát jsem si dal občas cigáro, tak jsem se schovával a pořád tam za mnou někdo byl. Ať to někdo z vedení, nebo i tyhle ty vokou, choty tam byli a hlídali mě. A teprve, když jsem přijel domů, v, tak si mi manželka ptala, a říkala, že tam byli policajti, nebo že tam byla STB, A pátrali pod, nebo ptali se na to, co jsem si vzal sebou. Jestli jsem si vzal nějaký diplomy, cenosti a tohleto. Že mě na mě přišlo udání, že tam chci zůstat. Že chci zůstat, že se nechci vrátit z té z olympiády v Americe. Tak to už třeba připravit a já jsem se to vrátil. Takže byl někdo prostě napsal anonym, ve špatný čas protože když přišel ten anonym, tak my už jsme byli v Americe. A proto říkám, mě hlídali tohleto, byli tam ty činovníci svazoví, ale byli tam i tyhle ty, tí ty policajti. I tohle zažila generace našich dvou hostů hokejových legend Vladimíra Martince a Pavla Richtera. To vaše vyprávění vybudilo jednoho z posluchačů k tomu, aby napsal, že chce dát dítě na hokej. A jestli to má udělat? No tak, já si myslím, že. Ta... Ho... Ano, Dobřejmě. ano, ano, Dobřejmě. ta hokejová základna je čím dát, tím menší a já mám takovou starost, že pomalu vymřeme, protože ta hokejová výzbroj stojí tak to, to, tolik peněz, že třeba maminky samoživitelky, které jsou, tak prostě na to absolutně nemůžou mít, takže většinou teďka dávají, což je hrozně moderní, ty malé děti na floorball. Mm. Jo, tam si koupíte jednu hokejku a kecky a, hrajete, ale ta výzbroj, výstroj, i když některý kluby už to mají, že to dostává zadarmo, a ne, takže teďka Brusle stojí třeba 5 tisíc, korun, hokejka 800 tisíc korun a to ještě berete ty levný, takže ta hokejová základna to může vládě potvrdit i v Pardubicích a já to potvrduji v Praze, je čím dát tím uší. Co se s tím dá dělat? Tak, já budu trošku oponovat, že jo. Protože, protože nám do kurzu bruslení nebo na, ta, ta, ta chodí zhruba okolo 80 až 100 každý rok. Český svaz posílá do většiny klubů nějakou, nějakou část takových takový sety pro ty děcka, které začínají. To znamená, že jsou brusle, kalhoty, rukavice, vesta, to tam mají tyhle ty kluci. Takže oni, je, to, je to drahý sport, to jako v každém případě, ale můžeme si to udělat i lacnější když nebudou ty maminky nebo ty rodiče muset mít všechno super. Hmm. Dá se to udělat. Je fakt, že je potřeba každý kluk ten florbal je jednodušší. Není to tak náročný. Jo, pro, z hlediska toho vybavení. Tam se mi nějakou tu hokejku a je, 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 je vyřízeno, ale, ale na tom hokej okay přece jenom je tam, je, musí tam být větší disciplína, jo, protože musí tam být dřív, Musí tam být půl hodiny nebo hodinku před tréninkem, po tréninku, než se ty kluci slíknou. Takže tohle je taková zátěž časově, časově náročná pro ty, pro ty rodiče. A dá se to podle vašeho názoru udělat nějak, aby ta vstupní investice nebyla pro ty rodiny tak náročná? Já si no. myslím, že tohle že je to v pořádku. Že, že, že prostě to je, že do všech klubů, který jsou... Který jsou v republice evidovaný, tak tam nějaký, nějaká část výzbroje, nějaké ty sety, které mají hodnotu 1500 nebo 2000, pro ty nejmenší kluky tam jsou. A pak záleží, jak se, jak se dál k tomu ty, ty rodiče postaví. Ale ta vstupní investice nemusí hmm. být taková, protože zase dám příklad, v Pardubicích tam chodí dva měsíce na kurz brusnej zdarma, nebo pak zaplatí teda nějaké 1500 za, za celou sezónu, co když si vezmeme nějaký kroužek, jako bude chodit děcko do nějakého jiného kroužku, zaplatí podstatně víc. Tady jde v Pardubicích, jde dvakrát, dvakrát týdně na let, na hodinu, kde, jsou trenéři, kde je šest trenérů, kteří se o ně starají, takže oni mají, oni maj mají spoustu hodin. Oni přijdou na tu hodinu, přijdou hmm. na, na, za, za 30 korun, řekněme, což není moc. No já mám vnuka, který hraje v Neratovicích, bude mu 12 a Láďa to řekl přesně, ten dostanou, na začátku to dostanou, jo, ten, ty brusle a tak dále a tak dále. No ale potom, když jsou v těch starších žákách, tak už většinou ty rodiče to kupují, protože, jak říkáš, chtějí mít, chtějí mít dobrou výzbroj, protože oni ty puky, to, když tam ve 12 začneš hrát s klukama, kteří jsou o dva roky starší, tak ty už mají daleko větší ránu, než, než, než ty kluci v 11-12 letech, jo, takže on to bolí, takže ty chrániče už musíš mít opravdu dobrý hokejka, aby byla, aby byla kvalitní, protože z nějaký starý dřevěný hokejky by ty kluci teďka nevystřelili, tak už mají parádní dobrý hokejky. A, takže, no ale snad nevím, že snad se vždycky nějaký talent tady... Vždycky přijdou, vždycky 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 budou přijdou nějaký, a budou a, a budou a, a budeme co tady budeme, tak budeme fandit. A chtělo, by to, chtělo by to nějaký úspěch zase, aby ten národník udělal něco, naskočím, aby, naskočím. A, aby, aby, ty, hmm. aby ta dětská by přiběhla, aby ty kluci řekli doma rodičům, jdeme hrát hokej nebo něco takového, prostě aby byli zblblí. A no, úplně ty plácky, kdy se mi bendy hokej jasný, a tady to tak dřív, dřív jako... To, tak to, to pro, je ten dřív... florbal teď. Ne? No, to, to je no. ten florbal, přesně no, tak, no. no, ale to tam hráli všichni kuci, to jako nebyly mobily, nebyly nic, ano, počítači, jsme normálně z, přišli ze školy a jsme buď hrát fotbal nebo bendy hokej, takže jako se furt něco hrálo, teďka se to děje daleko míň a přimět děti e, nějakému sportu je někdy těžký. No. Vy jste mluvili o těch dřevěných hokejkách, ale vy jste hráli s dřevěnými hokejkami, ne? A taky to šlo. No, to je, to je, jasně, kdy, když jsem když byl malý, tak jsem šel do obchodu, koupil jsem si za desetkáče hokejku, která mě vydržela celou sezónu. Potom, když jsem začal už za ten tak tohle to byl jenom český nejdřív, ale potom Al začal Alpáč, <laughs> protože to přivez, čapla, to přivez Čapla z Ameriky a oni to jenom obrátili jeho jméno, Horažďovice to dělali. A potom přišli teprve tyhle ty hokejky, které už měli pro nás v té době obrovskou kvalitu obrovskou kvalitou a bylo to úplně co jiného. Byly to dřevěný, ale bylo to hokejka, byly tam pár značek, já jsem měl koho, byla dřevěná, hmm. na kterou nám dopustit ještě ani teďka. No byly tři druhý, koho, Jasně, no. Titan, Jofa. Ano, ale to, by to v té dřevěné hokejce byl nějaký cít. Jo, teď, teďka v tomhle tom, když jsem trénoval... Proto Vádě hrál s kohovkou. <laughs> já <a>, to <týkám> taky. <laughs> <a> jasně, <laughs> protože pak už měli tyhle ty, teďka, co jsou tyhle ty kouhy, já jsem, tak já jsem v tom s tím trénoval, a já jsem nevěděl, co s tím mám udělat vůbec. Neposlouchalo to? Ne. Vůbec neposlouchali, ani ruce neposlouchali a ještě brněli ruce a e, tak to bylo hrozný tak takhle vzpomínají Vladimír Martinec a Pavel Richter na to, když hráli s jinými hokejkami, než se hraje teď. Ještě váš odhad těch dnešních výsledků, kterých se dočkáme podvečer a večer. Tak Česká republika Rusko, to je otázka, kterou máte asi nejradši. Vladimír Martinec. <laughs> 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 jo, že samozřejmě musím věřit tomu, že se, nám to, uh to povede, že vyhráme prodloužení. No já se to přeju taky a bylo by nejlepší, kdybychom dali my prvního góla. Protože jako z Rusama, když to Láďa potvrdí, že když se s Rusama vede, tak je to úplně jiný mužstvo, než když se s nima prohrává, tak oni jsou hned o dva stupně lepší, o dva stupně rychlejší a potom se poráží těžko. Takže věc a pak je to snažší. A pak je dorazit. A pak je dorazit. <laughs> Těšíme se na to. Děkuji vám, pánové, že jste se zastavili ve studiu Radiu žurnálu Sport. Naschledanou. Pavel Richter a Vladimír Martinec byli našimi hosty. Pěkný den. Není na sledanou. A zveme všechny posluchače k poslechu přímých přenosů jak z utkání Česká republika Rusko v 15 hodin 45 minut, tak potom večer v finále světového šampionátu, kde proti sobě nastoupí Kanada a Finsko.